Čau lidi, dneska jdeme Farming Simulator 22. Dají se otvírat ty dveře. Dneska jsem zjistil, že se můžeme koupit zetory. Jo, zetor prostě. Nebo já nevím, co to je tady. Takový traktor prostě jo. Jo, jedeme na statek. Co dá? Jo, na statek. Ne. Hej. Jo, koupil jsem si takovou kárnu, mám tam i červený zetory. Ty taky znáte. Jo, ty taky znáte. Ty zetory. Lidičky, teď si vás to... Tak, lidi, už jsme na statku. Teď se teleportneme. To se je to, ale jiný to. A když si to CZN, nebudem se bát, lidičky. Vlastně tady už máme lidi. A máme tam tu kárku. Jo, tady máme ty zetory. Tam máme ty zetory, ty červený. Tam ty červený. Je tam také. A jinak tak nevím, co. Sledujete mě lidi? Jestli ne, tak fakt si sám se ten telefon hodím. Jak jsem byl včera v bunkru. Přísám. Ne, kecám. Jo, přísám. Ne.